Můžeš mě říct, proč je teďka volá Lenek, co se děje? Co tam, že tam prostě píšeš nějaký takovýhle věci? Ty zas tam píš... No, ne. Nic nepíšeš teďka celý den, jo? Ne. Tak proč mě to všichni píšou? Jen tak? Teďka jdu od ředitele a teďka mám na telefonu, který jsem měl v autě, 4 zprávy. A Lenek mě do toho volá. Takže ty nic nepíšeš, nikde. Proč mě to děláš, kurva, ty vole? Proč? Ty vole, proč mě to děláš? Proč, ty vole, proč? Co jsem ti provedl tak strašnýho, ty vole? Pak díky, děkuju ti. Za parádní soužití s tebou, díky moc. Proč? Ty vole, jsi přísáhla, že nic psát nebudeš, ty vole. Proč jsi to přísáhla? Proč jsi tak šílená? Proč jsi takový blázen? Psychopat normální. Teď proč, já tě prostě poprosím, ať to nepíšeš, ty vole, že nevíš, co se může dít. A ty to prostě píšeš jak kráva furt.